Puls. 5 pater, 2000 metrů čtverečních, špičkové stroje, VIP wellness zóna, osobní trenéři a instruktoři, bojové sporty, hlídání dětí a dětské hřiště. Puls. Členství od 390 korun měsíčně. Pozor. Nejkomplexněji vybavené wellness a fitness centrum ve středních Čechách. www.pulsefitness.cz Puls. Pronájem konferenční místnosti, pořádání team buildingu, family dny pro vaše zaměstnance a jejich rodiny. Puls. Více než fitness. Pozor. Otevřeno denně. Hodějovského 541, Benešov u Prahy. Více než fitness. Naši partneři jsou Davokár, Hobbysport a Čejka Band.